A jsme zde. Ahoj, je tady opět Zdenál a Borek a jsme tady v tuhle chvíli s jednou díkovou technikou, takže pojďme na to. Nyní si předvedeme techniku z kodexu Wallerstein, je to folio 23R. Co je na tom foliu vyobrazeno? Je na něm vyobrazena tato poloha. Jak jsme se k této poloze dostali my z přiloženého textu? Soupeř na nás útočí, my blokujeme jeho útok na předloktí jeho ruky vlastní dýkou, to znamená, dochází tady k zablokování a k nějakému zranění na ruce. V tuhle chvíli hrot přetáčíme za soupeřovu ruku, cestou bereme soupeřovu dýku, dostáváme se do vyobrazené polohy a pokud ve směru budeme pokračovat, tak dojde k odstranění dýky. To znamená, jedná se o odzbrojení. Pomaličku ještě jednou, ještě zpomal. Znamená, soupeř útočí, je tady blok, přechod a vypáčení soupeřovi zbraně. Když to ukážeme v nějakém středním tempu, aby bylo jasné, v jaké se pohybuje nějaké rychlosti, tak jsme zde. Je tam možná ještě jedna varianta, kterou máme popsanou v knize také, a to je, že dojde ke krytu a při této páce je zkrácen soupeřův loket. To znamená, soupeřova zbraň se opře o jeho rameno a dochází tedy k té páce mezi ramenem nebo tělem, naší dýkou a jeho prstama. To znamená, zde dochází opět k vytržení zbraně. Zase, když si tuhletu techniku sjedeme plynule, ale pomaličku, tak je tady vlastně úhyb a posazení na tělo a vytržení. Zase, když to zkusíme sjet trošičku rychleji, tak jsme zde. Jakým způsobem se z toho dá pokračovat? Protože teď došlo pouze k odzbrojení protivníka, ale už nedošlo k žádného fixaci nebo k nějakému zabití. Prostě soupeř je jenom odzbrojen, ale určitě je schopen ještě nějakým způsobem dál pokračovat. Toto už v tom fechtbuchu popsáno není, ale my pro vás máme jednu možnost, jakoby nabídku. To znamená, pomaličku jsme pořád v té samé páce, dochází k odzbrojení. V tuhle chvíli rukou tlačíme do soupeřovy ruky, to znamená, protáčíme si ho na naši pravou stranu a zároveň se snažíme přistoupit k soupeřovým zádům. To znamená, přicházíme sem, přetáčíme dýku a nastavujeme ji proti soupeřovu hrdlu, kde můžeme buď samozřejmě bodnout, nebo dohadovat výš výkupného, popřípadě můžeme klidně skončit na hrdle bezpečnější, řekl bych, scénickou formou tohoto typu. Zase, když si toto předvedeme plynule, na zdraví, budeš to potřebovat, tak je tady úhyb, odzbrojení, práce se soupeřem, navalení na sebe a vystavení hrotu po případě to hrdlo. Zkusíme si to sjet o něco rychleji. A jsme zde. Takže tolik kodex Wallerstein, folio 23R a naše transkripce s doporučeným nebo možným pokračováním a koncem. Jsme na konci. Pokud budete mít nějaké připomínky nebo dotazy, a předpokládáme, že na dýky a na nože těch připomínek bude mnoho, protože je to něco úplně jiného než moderní sebeobrana, tak dole pod videem, když budeme vědět, rádi vám odpovíme. Takže Borek a Zdenál, díky a uvidíme se u nějakého dalšího videa, popřípadě na nějakém semináři. Čau.